Hezký den, já vás moc vítám a sama mám velkou radost, že zhruba po 3 týdnech mám první takový okamžik, kdy z klidu domova pro vás můžu opět natáčet video, protože v tom předchozím čase jsem cestovala, pak jsme se vrátili a rovnou jsme vedli seminář. A dneska je takový můj první klidnější den v tom necelém měsíci. A mám velkou radost, že za mnou stojí už i ozdobený stromeček, protože mě tady nádherně voní a těším se z něj každý den. A v tomhle videu bych se s váma chtěla podělit o inspiraci. Je to jedna z věcí, kterou jsem si zvědomila a víc ukotvila v poslední době. A doufám, že vás inspiruje nejenom do toho vánočního času, ale do života vůbec. A já už jsem říkala, že jsem byla na semináři, možná někdo budete zvědaví, co to bylo. Je to kurz, na který já sama jsem se chystala odletět už asi 5 let, ale málo kdy se scházely podmínky, většinou se to kříželo s mými vlastními kurzy. A byli jsme já a můj muž na Floridě na semináři Tony Robbinse Date with Destiny. Což je kurz, který si tady v Čechách dokážeme docela těžko představit. Bylo na něm 5 000 účastníků. Konal se oficiálně od rána od 9 do půlnoci, ale v praxi to zpravidla bývalo až do 2 do rána. A navíc, přestože na Floridě, kde to bylo na plavky, tak v té místnosti bylo poměrně chladno. Bylo tak chladno, že já jsem na sobě měla vlněný svetr, péřový kabát, čepici a rukavice a nebyla jsem sama. Takže to mě dostávalo docela za hranice mého komfortu, ale sama moc dobře vím, že my nejvíc rosteme právě, když se začneme dotýkat našich limitů. Právě když se nám ty naše představy a ten náš svět nějak začne trošku nebo víc rozpadat. A to jsou právě momenty, kdy se někdy díky tomu nepohodlí otevíráme do něčeho nového, kdy získáváme více síly, kdy se otevíráme nové inspiraci a to se stalo i pro mě. A o jednu z věcí se s váma chci podělit. Je to něco, co znám od Tonyho Robbinse už velmi dlouhou dobu a on pravděpodobně není ten, kdo to vymyslel, ale ten, kdo to pro mě zvědomil. A sice to, jak věci prožíváme, pochopitelně nesouvisí s tím, jak ty věci jsou, jak doopravdy jsou, ale souvisí hlavně a především s tím, jaký my jim dáváme význam. A v podstatě cokoliv, co se v našem životě děje, tak my to už rovnou vyhodnocujeme a vyvozujeme z toho určité závěry. Zkrátka tomu dáváme určitý smysl, určitý význam. A někdy ten význam vyvozujeme negativní, a jindy pozitivní. Pochopitelně je pro nás mnohem výhodnější, když z čehokoliv, co se děje, máme návyk vytvořit pozitivní význam. A mluvím o návyku, protože se skutečně jedná o návyk. Každý z nás máme určité zajeté vzorce, jakými prožíváme a vyhodnocujeme události v našem životě. A díky tomu, že to je návyk, tak to znamená, že se dá i tvarovat, protože my můžeme ovlivnit, jakým způsobem prožíváme, jaké myšlenky si stále dokola přehráváme v hlavě. A když mluvím o tom, jak vyvodit určitý význam, tak například teď kolem mě několik lidí onemocnělo a když onemocníme, tak pro někoho to může být zdroj frustrace a nemůžu teď dělat to, co jsem si naplánoval nebo naplánovala. Práce mi bude stát, rodině se nemůžu věnovat naplno, teď jsou ještě Vánoce, tak třeba nemůžu jít nakoupit dárky, protože musím ležet v posteli a podobně. A zase někdo jiný si z toho vyvodí význam, že hurá, mám teď čas pro sebe, můžu spočinout, můžu být v posteli, moje tělo odpočívá, moje mysl odpočívá, protože když nám je horko, máme horečku, jsme slabí, tak nám mozek nejede úplně na plné obrátky, takže si odpočineme i v hlavě. A současně, alespoň já věřím tomu, a pokud tomu nevěříte, tak minimálně je výhodné tomu věřit, že každá nemoc nás současně
řekněme, převibrovává na nějakou novou úroveň vědomí, že skrze tu moc dochází v našem těle k určitému celkovému posílení a k určitému poznání. A my se vlastně potřebujeme zastavit na těch několik dní, anebo i delší dobu, aby k těm změnám v našem systému došlo. Tak to je jeden z příkladů, že i nemoci můžeme pochopitelně přidat nespočet různých významů. A ta druhá věc, o kterou se s vámi chci podělit, je něco, co mě samotnou úplně nadchlo. A sice zvědomit si, jakou otázku si sami sobě stále znovu a znovu klademe. Protože když se nad tím trošku zamyslíme, tak zjistíme, že v těch různých situacích našeho běžného života si znovu a znovu pokládáme ten stejný typ otázky. Někdo si říká, proč jsem tak nešikovnej? Někdo si říká, proč jsem tak skvělá? Někdo si říká, proč všechno pokazím? Někdo si říká, proč jsem pořád tak pomalej? Někdo si říká a tak dále. Jo? Moje otázka, když jsem se nad tím zamýšlela, je, že se často sama sebe ptám, jak bych to mohla udělat jinak a lépe. Což samo o sobě není špatná otázka, ale je tam určitý stín, protože to samozřejmě ve mně zanechává takový neklid, že to šlo vlastně ještě jinak, že to mohlo být ještě lepší. A to znamená, že to vnáší i do mého prožívání určité pochyby, že tam není taková ta plná spokojenost s tím, jak jsem třeba něco udělala, ale že tam pořád dávám takový prostor, že by to mohlo být ještě lepší a že jsem to vlastně neudělala ještě lepší. A když si zvědomíme tu svoji prvotní otázku, to, co si říkáme znovu a znovu, tak nám to dává prostor tu otázku přetvořit. Většina z nás jako tu svou prvotní otázku míváme něco poměrně negativního, něco, co nás oslabuje, kdy zpochybňujeme svou sílu, své schopnosti, zpochybňujeme to, co jsme udělali, zpochybňujeme sami sebe tím či oním způsobem. A pochopitelně, když si stále znovu a znovu v hlavě takovou negativní otázku klademe, tak v sobě tu věc posilujeme. Pokud si někdo říká, proč jsem tak nešikovnej, tak se stále znovu a znovu ladí na to, že je nešikovný. A proto je potřeba tu prvotní otázku v sobě změnit. A ta změna je na něco mnohem lepšího, pochopitelně. A tak v mém případě, když jsem si kladla otázku, jak jsem to mohla udělat ještě jinak a lépe, bych například mohla změnit na, jak si ještě víc můžu užít to, že jsem to udělala tím nejlepším možným způsobem. Nebo jak si mohu ještě víc užít to, že dělám tu správnou věc ve správnou chvíli. Například těch variant je opět bezpočet, ale jde o to najít si svoji hlavní otázku tak, aby nás podporovala a aby zkrátka uznala, že například věci děláme tak nejlépe, jak to jde, že vše se děje ve správný čas a tím správným způsobem a že hlavně záleží na tom, jaký tomu dáme my sami význam. A o to jsem se s vámi dneska chtěla podělit, abych i vám přinesla víc inspirace do vašeho života a schválně se zkuste zamyslet nad tím, jakou otázku si kladete vy, co si v duchu říkáte a možná někteří z vás si užíváte předvánoční pohodu. Je možné, že řada z vás jste vlivem toho blížícího se termínu Vánoc trošku ve stresu. Já z toho usuzuji minimálně, když v Praze vidím dopravu, jak ohromným způsobem stoupla, tak je mi jasné, že spousta lidí dělá něco navíc, co běžně nedělá. A na moc velkou pohodu to nevypadá. A pochopitelně my před těmi svátky, většina z nás, včetně mě, chceme stihnout spoustu věcí, chceme to mít krásné, čisté, chceme opravdu obdarovat naše bližní. A nepochybuju, že i v tomhle schonu
si stále klademe tu svoji otázku, že se stále vracíme k tomu svému zajetému. Tak si schválně zkuste přijít, co to je na to, co to je pro vás. A budu i ráda, když se podělíte do komentářů o to, co jste objevili, že je vaše primární otázka a jakým způsobem jste ji přetvořili. Co je to, na co se odteď budete ptát sami sebe, tak abyste prožívali způsobem, který vám dělá větší radost a který vás podporuje namísto toho, aby vám bral sílu. A jak vidíte za mnou, je to vánoční video. Já vám přeju, aby nejenom vaše svátky a ten konec roku měli co nejkrásnější ráz, abyste si ty dny naplno užili a opravdu v klidu, míru, v lásce. Přeju vám, abyste měli s kým ty svátky sdílet, protože pochopitelně naše štěstí se násobí, když jej můžeme sdílet s těmi, kteří nám to jsou blízcí, ať už jsou to partneři, rodina, přátelé a další lidé našeho života. A protože se blíží konec roku, tak mi to nedá, abych vás ještě neupozornila i na to, že já jsem v tomto roce spouštěla dva online programy. Jeden je Jak uspokojit ženu a druhý se týká partnerství, jak mít co nejkrásnější vztah, jak podpořit lásku, kterou mezi sebou už máte, i jak se třeba vymotat z krize nebo neporozumění. Ten program se jmenuje Škola šťastného partnerství a až do konce tohoto roku, to je 31. prosince 2019, jej pro vás máme se speciální slevou, která se už pak později nebude opakovat. Takže pokud vás to zajímá, určitě se běžte podívat na můj web denisapalečková.cz, kde ten program najdete mezi online programy. A i to možná pro některé z vás bude inspirace, jak obdarovat své blízké, ať už je to váš partner, nebo vaši rodiče, nebo vaše sestra či bratr, a nebo takhle obdarujete sami sebe, nebo napíšete Ježíškovi. Určitě je to i vhodná forma dárku, ke které vám můžeme poslat dárkový certifikát. A chci ještě doplnit, že pro ty z vás, kdo už jste byli se mnou a s Richardem na retreatu pro páry nebo na nějakém jiném kurzu pro páry, tak ten obsah toho online programu pokrývá a rozšiřuje obsah toho víkendového kurzu nebo kurzu pro páry. A navíc vám umožňuje, abyste si to poznání vnesli do svého každodenního života, protože ten program se vám otevírá v 9 lekcích a díky tomu vy máte po dobu několika týdnů vždycky nový impuls každý týden, co vstřebat a co ukotvit v praxi. Většinou každá ta lekce končí i pozvánkou k nějakému praktickému cvičení a díky tomu se vám můžou nové návyky lépe ukotvit i ve vašem každodenním životě. Ještě jednou vás moc zdravím. Přeju vám dny, které budou plné krásy, radosti, lásky, požehnání a také vám přeju, abyste tím nejkrásnějším, nejlepším možným způsobem vykročili do nového roku. Mějte se moc hezky.